Yeah.
tak běžte na led. Thank you.
Thank you.
má skončit. Šalou, jo. To bude 10-10. Šalou, jo. To bude 10-10. Jo, 10-10, jo. A ještě bude 10-10, vole. Thank you.
tam dobu. Pojedeme na to s Vltavou, budeme se.
Jo, pánové, kluci, OK, a druhý se pánové. Co vlastně, když už teď lidi děláte, to pánové. Svačíme. Ty jsi přišel o želaj, já jsem přišel o želaj, ale my to znovu...